Lebrank, vítejte! Advent pokračuje, adventní kalendáře taky. Včera jsme tady měli obrovský zvraty. Ačkoliv Minecraft kalendář s nejdražší cenovkou byl podle mě první den nejslabší, myslím, že Pero z druhého dne jasně vyhrálo. A rozhodně to bylo mezi tou cedulkou a mezi tím Perem, ale v mý mysli rozhodně vyhrálo to Pero. Chápu, že možná malý Jarda nebude úplně nadšený z toho, že dostal blbou tušku, jo, kterou může psát věci do školy. Ale můžu říct, že i jako malýmu hajzlíkovi Tomíkovi, který já jsem rozhodně byl, by tohle vůbec nevadilo. Pojďme se podívat, co nám přinese den číslo 3, ok? Jako typicky, začínáme kalendářem chlaj. Ok, trojka byla nalezena. A musím říct, že co se otvíratelnosti týče, Lego se otvírá nejjednodušejc, potom Schleich a potom Minecraft, který včera byl doslova rozedran na hadry, jo? Ten druhý slotík. Ok, tak poslouchejte. Schleich nám dneska nadělil... Potušek? Ok. A patůžek, který je ne úplně z tvrdýho plastu, je mírně pogumovaný, je měkký, je zmáčknutelný, jo. A hádám, že půjde navlíknout na Johna dinosaura. A... Dobranko. Hele, já možná budu překvapeně ještě o něco víc. Protože ten batůžek je interaktivní a může toho totálně otevřít. OK, tohle je paráda, protože potom do něj můžete dát různou výbavu, různý primogemy, různý jídlo, různý jiný věci, co dobrodruhové nosívají, jo? Můžete do něj v pohotovosti nasrát, OK, víte co? Důležitá otázka, která buď to udělá z batůžku úžasnou věc, nebo ho absolutně potopí. Je batůžek něco, co může John Dinosaur níst na svých zádech? A případně, jak dobře nebo špatně je navlíknout? OK. Hele, Sebranko. Schleich, ačkoliv v druhém dni byl o něco slabší než v dni prvním. Já musím říct, že v dni druhým hnedka úvodně Schleich poněkud boduje. OK, to, že ten batůžek můžete jednoduše zacvaknout a něco si do něj dát, to je paráda. OK, otázka je, přetíží to Johna Minecrafta, bude moc nestabilní a bude nám padat dozadu. Ne? Ne? Víte co? Tak válí. A ani ten oheň z toho předchozího dne nebyl špatný? Tím jsem spokojený. Lego. Má velkou konkurenci. Pojďme zjistit, kde stojí dneska. Tak kde pak máme naši slavnou trojku, co? V levým horním rohu. OK. Vypadá to opět, možná vás to bude šokovat, dostali jsme balíček s Lego kostičkama. Vypadá to, že dneska jsme dostali Lego soba? OK, moje pocity okamžitě jsou trošku rozplný. A já ho postavím a povím vám proč, OK. Víte co? A jistá míra roztomilosti tam je, ne že ne, jo. Sobík je roztomilej. Žádný náhradní kousky dneska, OK? První den, kdy jsme nedostali žádný náhradní dílky. A sobík je roztomilej. Ale můj problém vždycky s těmahle věcičkama z Lega. Pamatujete na takovou tu vohyznou slavnou kachnu, já si vzpomenu taky nám do videa. Ale vždycky byl, že tohle jsou věci z Lega, který si chci z Lega postavit sám, jo, ne je dostat jako předpostavenou věcičku, a kde používá jenom úplně ty nejzákladnější částičky, jenom ty úplně nejzákladnější dílky. A tohle je taková ta, chápu, že to může sloužit jako inspirace, jo, ale tohle je taková ta věc, a kterou by lidi měli dělat z Lega po tom, co jsou jako co se cítí, kreativně inspirovaný.
Ale dostat to jako hotový dílek je... myslím, že Core Lego má jako navíc, jo? Ale víte co? Je do jistý míry roztomilej. A jestli má na batoh, to nevím. Ale není to to nejhorší, ok? Rozhodně myslím, že je to to nejslabší, co jsme zatím z Lego dostali. Ale víte co, oni určitě přijdou i horší dny, no ne? Prosinec je dlouhej. Poslouchejte, do třetice, jo dobrýho, tady máme náš podivný Minecraft kalendář, od kterého nikdy nemám bytěn tu nejmenší šajnu, co čekat. A minulý den jsem našel trojku a nemohl jsem ji ztratit z dohledu. Tady je. A teďka jsem ji nemohl najít vůbec. Uvidíme, jestli dnešní den půjde aspoň otevřít o něco líp. Ne. Vidím co si papírovýho. Ok, to je všechno. Ne, poslouchejte. Pojďme to společně odčíhnout, ok? Vypadá to jako malinký zápisník s texturou... zombíka? Ok, malý lepivý poznámkovitý papírky, ok? Víte co? Aspoň malý Jarda má na co použít tu tušku. Ale... Jak se kreslí palec směřující do... Ale já tomu dneska dávám palec dolů. Musím říct, tuška mě nadechla. Z papíru. A já chápu, že na sobě má vytištěnýho Minecraft zombíka, jo? A že děti žerou ten Minecraft a tak, jo. Jako z papíru, čeče. Ani brdel si s tím nevytřete. Navíc, když chcete něco psát na malý papírový notýsek, fakticky chcete, aby tištěný design překážel v tom, co na něj píšete? Ajajajajaj. Hlavně, že je oficiálně copyrightovaný od našeho oblíbeného Mojangu. Víte co? Bude to perfektní topení pro náš malinký táboráč. To je ono. Zebranko, já budu úplně upřímný. Šlajch neprohrává. Šlajch naopak vyhrává, podle mě, třetí den. A tím už sbírá svůj druhý bod. Šlajch je v jasném vedení. A Lego rozhodně druhý místo. A ačkoliv čtvrtý místo nemáme, tak i tak náleží kusu papíru z Minecraft kalendáře, ok? To jsou teda věci. Budu se těšit zítra. Mějte se pěkně. A pa.